Takže já zdravím všechny chovatele králíků. No a tohle video to je jenom takový krátký, rychlej tip, jak ochránit košky před napadením různýma brůkama a další takovou nějakou hemizáckou savou havětí, která nám ty košky může poškodit. A to poškodit tak, že pak vlastně nebudou vhodné pro výkup. Já tady praktikuju takovou věc, že já tady v kotelně suším košky a ty košky tady jsou vlastně po celou dobu zavřené, jo? Přes léto sem nikdo nechodí, takže já tady mám takovouhle místnost, kde mě ty košky takhle visejí a prakticky se mi sem žádný hmyz nedostane. Kromě toho tady používám ještě takhle biolit, kterým to tady takhle vždycky, než odejdu, prstříkám. A ty mouchy, které mě sem teďka třeba nalítly, tak ty samozřejmě zhebnou. No, nicméně, já jsem se bavil s paní Broučkovou, která u mě košky vykupuje. Paní Broučková pracuje kromě jiného ve firmě Veraskin, pokud se to správně vybavuju. A má tam právě, jak jsem tak pochopil, na starost takhle ten výkup kožek. Bavil jsem se s ní na tohle téma a ona mě doporučila, že oni používají přípravek, kterým ošetřují košky, a ten přípravek se jmenuje karate. A doporučila mě ho, ať se ho pořídím. Já už jsem si ho pořídil. Karate tady teďka vidíte před sebou a tady ho vidíte namíchaný v rozprašovači. No, závěrem snad ještě můžu dodat, že košky se vykupujou bez paciček, bez ocásků a bez hlaviček. Tak to vypnuté a usušené. Nedoporučuje se to sušit na přímém slunečním světle. Takže pro toto video je to všechno. Já se s váma loučím. Ještě to tady trošku vyatakuju a jdu pryč. Takže mějte se pěkně. Jo, a ať vám dupou králíci.